Na ustavujícím zasedání 8. listopadu byl zvolen místostarostou pan František Kilar. Víme o něm, že v minulém volebním období byl členem Rady města Kralup nad Vltavou. Ale chceme se dovědět více, a tak jsme požádali našeho nového místostarostu o rozhovor. Pane Kilare, prozradíte nám, jak dlouho už bydlíte v Kralupech a ve které části města? V Kralupech bydlím od 70. roku. Pocházím z daleka, pocházím z Orlických hor. Narodil jsem se v Rychnově nad Kněžnou. Přestěhovali jsme se v 65. roce s rodiči. Bydleli jsme tady blízko ve vesničce a já jsem si zde postavil své pomoci družstevní byt, takže od té doby bydlíme v družstevním bytě v Mikovicích. A v jaké profesi jste pracoval do zvolení místostarostou? Tak já jsem vyučený elektromontér, vyučil jsem se u Elektrouseku Praha, pracoval jsem u Českých drah asi 15 let, pak jsem nastoupil do technických služeb, kde jsem zastával funkci údržbáře na úseku veřejného osvětlení. Chvilku pak jsem dělal technika a odešel jsem do soukroma a od roku 2000, řádově 2001, pracoval jsem jako soukromý podnikatel. Co se vám ve městě líbí? Určitě se vám tady na Kralupech něco líbí, když jste tu zůstal a žijete už tolik let. A co považujete za přednost našeho města? Tak ono takový líbí, nelíbí, je to těžká otázka samo sebou v každém městě. Já pokud můžu říct, tak určitě předností tohoto města je, že máme dost velké množství zeleně. Když se podíváme na jiná města tady v okolí, tak ty zdaleka to nemají takovouhle přírodu přímo ve městě, takže to je určitě velkou předností tady toho města našeho. Co myslíte, že by se mělo zlepšit, co je takovým nejtíživějším problémem? Nebude to žádná fráze, když řekneme, že ten střed města, který je teď aktuální, tak určitě je i tou největší potřebou pro nás, pro všechny obyvatele. To znamená takový ten to dokrášlení toho města. Já pocházím z rodiny, kde jsme byli 4 děti a ty 3 sourozenci, když mě tady navštívějí, tak nikdy nechtějí jít nikde po městě se podívat a projít, protože říkají, kam půjdeme, není tady náměstí. Jak si z tohohle pohledu se jim dvakrát nelíbí, upřímně řečeno, tady ve městě. Takže já si myslím, že určitě střed města, novej, to znamená Palackého náměstí, a určitě zkrášlit i Lobeček, přestože si myslím, že to Seifertovo náměstí je hezký, ale tak, jak připravujeme přestavbu toho objektu tam, té staré čekárny, která už je v havarijním stavu, tak určitě dalším velikým problémem, který budou cítit asi všichni občani, jak stejně se mnou, je nové přemostění Vltavy, to znamená, aby se ta těžká doprava, ta transitní doprava, která tady přes město jde, tak aby se teda vymístila z města. Takže to je jedna z věcí, kterou svým způsobem už se snažím po 4 roky z titulu svých možností zajišťovat a tak, jak je signál, tak by se to mohlo dařit už v tom roce 2008, že by se začalo s tímhle taky něco dělat. Myslím si, že samo sebou není to naše možnost, jaksi není to v našich silách úplně, ale chcem tomu dát maximum, protože je to stavba, která je zajišťovaná krajem a je to, dá se říct, až nadnárodní za pomoci jedině evropských fondů. Prozraďte nám ještě, pane Kilare, čeho byste chtěl dosáhnout ve své funkci místostarosty? Já to beru spíš jako poslání samo sebou, protože je pravdou to, že člověk jako podnikatel se naučil hospodařit s každou korunou a přemýšlet o každé investici, která je maximálně účelová a účelná, takže v tom bych chtěl pokračovat i tady, v tom bych chtěl napřít cíli, aby jsme prostě všechny finance využívali maximálně ekonomicky a aby to bylo jenom, když to přeženu, pro blaho města a pro blaho občanů. Děkujeme. A mohou se na vás občané také obracet se svými dotazy nebo připomínkami?
Tak určitě, já říkám vždycky, že rád slyším kritiku, ale vnímám je silně od občanů, kteří dokážou být taky sebekritický. To znamená, nemůže každý občan jenom říct, já chci městu, ale musí taky dát najevo, že pro to město taky sám něco dělá. Už jenom třeba v tom, že nevenčí pejsky tam, kde nemá a že se chová tak, jak má. A snaží se udržet pořádek, protože to si myslím, že je jednou z dalších takových mých představ, aby jsme zajistili maximální čistotu ve městě možnou. Budeme se snažit napomoct finančně technickým službám i technicky vybavení a tak dále. A myslím si, že je to moje myšlenka, aby jsme v tomto směru určitě a i ty zeleně, který tady máme, tak aby jsme tu údržbu zajistili tak, aby byla na úrovni celoročně, aby to opravdu bylo vidět.